Daniela a dneska vám ukážu, jak se protahovat na provaz. Jsme ve stoji a mírně si roznožíme nohy a přitáhneme se k té přední. Obě nohy přitom zůstávají natažené a špičky míří směrem před tebe. Opět se narovnáme, roznožíme nohy o něco více a přitáhneme se. Stále platí, že kolena nesmí být pokrčená a špičky míří stejným směrem. Teď se přesouváme blíže k zemi. Přední nohu pokrčíme, zadní zůstává propnutá a na špičce. Každou ruku máme na jiné straně, nesmí být obě na jedné, i když se ti může zdát, že se přibližuješ k více k zemi. Možná ano, ale rozhodně špatným způsobem. Opatrně si nohu položíme na zem, jsme opřené o koleno a nárt. V tomhle bodě si hlídej, aby se ti špička na zadní noze nevtáčela. Teď si přední nohu protáhneme dopředu, aby v koleni vznikl pravý a tupý úhel. Boky tlačíme dolů a nevytáčíme se do strany. Váhu přeneseme na zadní nohu, přední natáhneme a přitáhneme se k ní. Nemusíš mít čelo na koleni, ale je důležité, aby přední noha byla natažená a záda rovná. Přitom si hlídej pokrčenou zadní nohu, aby ti šla v jedné linii s tou přední a nijak ti nevybočovala. Nakonec si sedneme na zadní nohu, tu, kterou jsme měli vepředu, necháš nataženou. Důležité je, aby kolena byla u sebe a opět se přitáhneš. Také je důležité mít přední nohu pěkně vytočenou. To poznáš tak, že si z vnitřní strany vidíš patu. A teď už jdeme na provaz. Zadní nohu pokrčíme, hlídáme si, aby nevybočovala žádným jiným směrem než rovně za nás. A přední suneme nataženou dopředu. Stále si kontrolujeme, že vidíme svou patu z vnitřní strany. Pár pravidel pro správný provaz. Obě nohy jsou samozřejmě natažené, včetně špiček. Stejně tak jsou obě nohy vytočené, tudíž obě paty směřují dovnitř. Pokud mám nohy srovnané, narovnám se a kontroluji, jestli vůbec v tom provaze sedím správně. To znamená, že sedím na přední straně stehna, nikoliv na zadku a své boky mám vedle sebe. To, jestli sedím správně, si můžu otestovat tím, že zadní nohu ohnu v koleni. Pokud se mi noha zvedá rovně směrem vzhůru, je to správně. Pokud jde šikmo nebo ji tahám po zemi, je to špatně. Pro lepší protažení můžu zvednout ruce nad hlavu, spojit je a zaklonit se. A to stejné zopakuji na druhou nohu, která byla až doteď tou zadní. Je důležité se protahovat každý den, jinak daného cíle nedosáhnete. V každém z těchto prvků je dobré vydržet 5 až 10 vteřin, klidně i víc, a naprosto se u toho soustředit na správné provedení. Pokud už sedím u provazu na zemi, mohu rozšiřovat svou flexibilitu tím, že si budu pod jednu nebo obě paty dávat nějaké vyvýšení, například knížky. Třeba se postupem času, kdy budeš plně trénovat, dostaneš k tomu, že provaz budeš dělat o židli.